men, manly men, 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 manly men, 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 manly men. Men, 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 manly men. Dobrý ráno. Dobrý. Proboha, Ježkovi oči. Co se vám to sakra stalo? Nevím jistě. Nekousla vás do toho oka opice nakažená ebolou? Lidberto. Teda, doteď jste taky nebyl moc pastva pro oči. Ale s tímhle byste mohl i zahánět mouchy od hnoje. Děkuju. Než jste to řekla, cítil jsem se trochu rozpačitě. Je vám snad jasný, že si z vás utahuju. Jo. Není to tak zlý. Proboha, já se z toho ksichtu pobliju. Už jdete domů? Ne, vyrážím do opery. Beze mě to neodspívají. Zjistila jsem, že stačí pár kapiček citronové šťávy a krásně to osvěží veškeré prádlo. Vážně? Já zjistila, že když si dám do kafe trochu vály a nelámu pak lidem krky. Já chci, aby Mia byla šťastná a vím, že není šťastná, když kouřím doutníky a piju a hraju a jsem celý noci venku. A jím maso a jím sladký a tučný a mastný a dlouho spím a mluvím sprostě a nosím šortky a krátký košile. Vy už jste svázaný, osedlaný a vykastrovaný. Při různých oslavách můžete vozit děti na zádech. Ale to není pravda. Je. Můžete mi vzít jeden pytel, ten váš je prázdný. Víte, co se říká? Brzy na kutě, brzy vstát a muž je zdravý, bohatý a nemůže si zavrzat. Možná se nesnažit.